Ahoj, vítám vás tady. Právě tu máme první rozhovor s úřadující mistryní Evropy Renčou Zachovou. Renča je 20-letá judistka a trénuje v judu klubu Olomouc pod trenérem Jirkou Štěpánem a Genem Yonenagou. Renča se před 2 lety stala vícemistryně Evropy do 23 let. V tomto roce získala 3. místo na seniorském Grand Prix v Tel Avivu a před pár dny si vybojovala titul mistryně Evropy do 21 let. Tak já jsem si poprvé myslela, že to bude spíš ta Rakušanka, protože tu Portugalku jsem neznala a tu Rakušanku znám moc dobře a nebere se myslím jako nejlíp, tak jsem si říkala, že to není úplně nejhorší los, ale uvidíme, kdo vyjde z toho prvního kola. Tak když jsem tam stála, tak jsem si myslela, že to budu prožívat trošku víc, ale je to prostě úplně stejný pocit, jako stát tam třeba, když jsem vyhrála juniorský evropský pohár v Gdyni. Je to prostě krásný pocit stát na tom nejvyšším místě a je jedno, jestli to je na Evropě nebo kdekoliv. Tak vlastně my jsme hned přijížděli zpátky do Kosova připravit se na seniorskou Evropu, takže jsme si na letišti dali neoblíbené sushi a takhle jsme to oslavili vlastně. My jsme věděli, že nějaké ty závody budou, takže jsme se vlastně na to celou dobu připravovali a když se pak vlastně rozhodlo, že ty závody se uspořádají, tak jsme byli připraveni a spíš jsme ty tréninky zkracovali a dělali víc do intenzity. Tak byli jsme na kempu v Kosovu, kde i oni se vlastně připravovali na tu Evropu, takže jsme mohli trénovat s nimi a teď už vlastně je to spíš o úpravě hmotnosti a pojedeme hodně do rychlosti a budeme to postupně zrychlovat. Asi mýmu bráchovi, Peťovi. Nejvíc asi trenérovi Jirkovi Štěpánovi, který mě podporuje a občas to se mnou není lehký, ale zvládáme to. Tak vlastně my už jsme to zažili na Grand Slamu v Budapešti a je to teda hodně jiný, než když tam ty diváci jsou a právě v té O2 aréně nás mohli tlačit k těm vítězstvím, ale zase na druhou stranu pro mě to je možná lepší, nebo já jsem se cítila víc v klidu, víc uvolněná, takže si myslím, že ta prázdná hala není problém. Tak po Evropě tam dáme asi nějaký silový blok nebo takhle a budeme se připravovat na příští rok. Tak Vánoce slavíme asi hodně standardně, vánoční stromeček, večeře, kapr se salátem a dárky, takže asi standardně.